Nowcast, podcastový seriál o ženskom zdraví, tele aj duši. Aby sme si boli bližšie. Tak krásny dobrý deň. Vítam vás pri ďalšej epizóde podcastového seriálu Nowcast, v ktorom sa venujeme témam ženského zdravia, ženskej duši, ženskému telu a všetkému, čo súvisí s holistickou celostnou starostlivosťou o naše bytie. A dneska máme na programe krásnu tému, ktorá si myslím, že je veľmi esenciálna pre bytie ženou. A tou témou sú ženské priateľstva a to, akým spôsobom sa ženy voči sebe vzťahujú a aký to má pre náš spokojný a kvalitný život význam. A práve na túto tému som si ako hostku zavolala, ako inak než moju kamarátku, ktorou je Muna Amara. Muni, ahoj. Ahoj. Tak Muna je spoluzakladateľkou festivalu In Lak'ech Back to the Roots, ktorý je takým spojením alebo takým pretavením všetkých možných smerov sebarozvojových, ktorým sa Muna vo svojom živote venovala. Či už to bola práca s rastlinami sily u ekvadorského kmeňa šuarov, či už to bolo umenie ajurvédskej výživy a starostlivosti o seba a o svoje zdravie, alebo kundalini yoga. A ja myslím, že aj tá téma toho sesterstva je pre teba blízka a v živote sa ti nejako pretavuje. Určitě je. A hodně se to přetavilo s mateřstvím. A k tomu se určite dostaneme taky. Moja prvá otázka bude asi, ako ty sama vlastne vnímáš tú dôležitosť ženských priateľstiev a toho ženského vzájomného spolubytia. Keďže teraz sa tak ako rozmohli rôzne ženské kruhy, viac sa stále hovorí o tom, že ženám prospieva, keď sú spolu. A ako ty vnímaš toto vlastne v takom celkovej kvalite svojho života, prítomnosť žien? No, tohle to právě pro mě se hodně zintenzivnilo a proměnilo s tím dítětem, když přišlo, tak samozřejmě vždycky jsem vnímala tu velkou důležitost mít ten podporující ženský kruh kolem sebe, ty přítelkyně, takový ten jako opravdu dobrý jádro, dobrý základ, proto abych cítila se podpořená, abychom tvořili opravdu to sesterství, tu rodinu. To tam bylo vždycky. Nebo aspoň v takovém tom už věku, kdy jsem se jako osamostatnila, starala se o sebe, zajímala se o nějaký seberozvoj. Tak už tehdy jsme pořádali různé jako ženské kruhy, ženské ceremonie, prostě 10 let zpátky, kdy to tady ještě nebylo tak rozšířené. No, ale úplně nejvíc tu důležitost ženské podpory jsem si právě uvědomila s tím, když jsem porodila dceru. A najednou my jsme vlastně žili na místě tehdy, kde jsme byli hodně jako odřízlí od všech, v Českém ráji, v lese, na skalách. A tam jsem úplně ten podporující kruh neměla. A vlastně první 2 roky, kdy jsem se stala maminkou, tak jsem na to jakoby v uvozovkách byla sama. A tím, že jsem neměla jinou zkušenost, tak mi to prostě přišlo jako normální, že takhle to prostě je, ale celý to bylo jako hodně náročný pro mě. A jenom jako ta obrovská změna toho, že najednou jako z té holčičky se staneš tou matkou, všechno je najednou úplně jinak. A neměla jsem tam vlastně jinou podporu než toho partnera, který jako naštěstí byl obrovsky podporující, ale i přesto jako jsme na to byli vlastně sami. A pak jsme se rozhodli po těch 2 letech odstěhovat do Olomouce, do města. A pro mě to byl v něčem hodně náročný krok, protože jsem prostě chtěla být v té přírodě, měla jsem to tam ráda, to místo, a jet se odstěhovat jako do města byl pro mě v něčem trošku krok zpátky. Ale dávalo to úplně smysl kvůli práci a tak dále. Takže jsme to udělali a já jsem úplně nejvíc šťastná za tady tohle rozhodnutí a ohromně vděčná, protože tam právě jsem se seznámila s takovým jako kruhem žen, který taky měli děti, byly to taky maminky, obrovsky si rozumíme a já jsem najednou pochopila jako aha,
tyjo, tak to je jako úplně diametrální rozdíl, když jsem já sama s tím dítětem a když jsme v nějakém jako ženským podporujícím kruhu, kde si rozumíme, jsme kamarádky, máme se o čem bavit, sdílíme spolu nějaké hodnoty životní a zároveň jako jsou tam i ty další děti, který si taky rozumí, jsou třeba nějak podobně starý, někteří jsou starší, někteří mladší. No a jak vlastně obrovsky se mi ulevilo, když tady tohle do toho mýho života přišlo. Najednou jsem se na to vůbec nepřipadala sama, najednou jsme byli vlastně takový malý kmen, jako dalo by se říct. A je tam na těch dětech, to je ohromně vidět, jak prostě, když je těch dětí víc dohromady, tak oni prostě si úplně vystačí, oni jako skoro nic nepotřebujou. Ten efekt smečky. No přesně, efekt smečky. Jo. A k tomuhle se vlastně chci dostat, je to, že tu obrovskou důležitost vnímám v tom, že mi to přijde jako naprosto přirozený. Mně to prostě v té chvíli, když jsem s těma dalšíma ženama a s těma dalšíma dětma a většinou ti muži, že pracujou, nějak, já nevím, zaopatřovávají ty zdroje k tomu, abychom prostě měli kde bydlet, měli co jíst a tak dále. Takže úplně naprosto přirozený a úplně to dává smysl, aby ty ženy prostě byly dohromady a ty děti byly taky dohromady. A vždycky to tak vlastně v minulosti bylo a i na spoustě místech na světě to tak pořád je, že jo, v těch jako kmenech právě těch původních obyvatel to takhle prostě funguje, že ten kmen je ten základ a muži chodí lovit, postaví ten přístřešek a ženy většinou jsou buď pohromadě a ty děti jsou vlastně taky pohromadě. A není to tak, že to dítě visí na té mámě a pořád jako vyžaduje tu pozornost od té mámy. Samozřejmě, když je malinký, jo, první 2 roky je na té mámě nalepený, ale pak, když už to jsou ty děti větší, tak a jsou spolu ty děti, tak oni jsou tak soběstačně, tak vystačí a vždycky jenom jako přijdou, aby si zaopatřili nějaký základní potřeby, najíst se, utěšit něco, nebo vyřešit třeba nějaký malý konflikt. Ale jinak oni prostě si vystačí. A mně se tak ulevilo vlastně tady s tím příchodem jako toho mýho jakoby kmene v uvazovkách těch žen, protože najednou tam nebylo to dítě, který na mě pořád visí a pořád po mně chce tu pozornost, pořád po mně chce, abych si s ním hrála a něco s ním dělala, což je jako normální, to dítě to potřebuje. Ale najednou to vlastně si ty děti dávají mezi sebou a ty starší se trošku jako víc starají o ty mladší se nějak jako si tam vyhrajou, vystačej si, inspirujou se od sebe, učej se navzájem, mnohem líp se vyvíjejí. A ty ženy prostě tam, že jo, mají prostě pohodičku. Jo? No jasné, ale mne príde, že vlastne pre tie samotné deti je hrozne fajn nebyť iba s tými svojimi rodičmi, ako s tými dospelými osobami, ale vidieť vlastne aj, ako sa iní dospelí vzťahujú ku svojim deťom, ako čo je v poriadku a čo už treba nie je v poriadku v komunikácii ako u iných rodín a tak. A príde mi to vlastne hrozne super. A vlastne ako si zmieňovala to, že ste sa z tej že ste sa z toho českého raja, ako z tej prírody odsťahovali do mesta, tak to mi tak ako brnklo na takú tému, že vlastne teraz sa ako často ľudia ako inšpirujú tými prírodnými národmi a tým životom našim predkov a vlastne zoberú si z toho, dajme tomu niečo, ale treba zistia, že tá podstata je potom ako niekde inde, že ako v tom životnom štýle, do ktorého sa proste rôzne pretransformovávame, tak ako možno skutočne ako žiť na nádhernom mieste na samote, proste nám to treba nemusí dať toľko, čo mesto. A to ja si pamätám, že si skutočne ako v meste nechcela kedysi žiť. Je to tak, no. A je to fakt zaujímavé vidieť, že teraz si v meste asi tam šťastná. No, je to tak. A jako já zároveň vnímám i to, že nechci dlouhodobě v tom městě být, že pořád mě láká ten život v té přírodě, ale právě ne na té samotě, ano. Ale právě s tou komunitou těch podobně naladěných lidí. Protože ta samota je super a já jsem to vždycky milovala a dávalo mi to smysl, když jsem byla sama. Ano. Že jako když jsi sám a nemáš třeba ty děti, tak je to úplně něco jiného. Já jsem si fakt tu svoji samotu užívala, chodila jsem si do lesa, vlastně jsem se starala jenom o sebe. Ale najednou, když tam do té samoty jakoby přišlo to dítě,
tak už to vůbec není o tobě, že jo? Zvlášť, že jsou ty děti malí, jo? Pak třeba později třeba jo, ale první jako fakt 3 roky je to úplně minimálně o tobě a je to jako hodně o tom dítěti. A to potom už v té jako samotě a izolovanosti fakt nedává smysl a vlastně mi to přijde hodně nepřirozený. A jako opravdu čím dál tím víc docházím k tomu, že ta komunita, ten kmen je úplně ten nejpřirozenější způsob života pro nás. A že to tak právě říkám, vždycky bylo, jako dřív se taky vždycky žilo v nějakých třeba generačních domech, kde prostě jasně nebyl to kmen, ale byla to ta rodina rozšířená, nebyl to jenom ten manželský pár nebo táta, máma a dítě nebo děti. Ale byla tam prostě babička, dědeček, kolikrát, já nevím, nějaký ještě kousek tety, strejdy, bratranci, sestřenice. Prostě ta rodina, a to už je vlastně taky malý kmen. No a u těch přírodních národů to je vidět úplně, tam jako to vůbec neexistuje, že by tam jako žili ty lidi v nějaký izolovanosti. Tam je prostě kmen, který se podporuje, který spolupracuje, který funguje, každý ví, co má dělat, nikdo to jako nespochybňuje, tu svoji roli a funguje to. A já neříkám, že to takhle může fungovat i u nás, to si nemyslím. Myslím si, že my máme jako velmi už odlišný a specifický podmínky a jakoby potřebujeme najít nějaký úplně ještě nový způsob toho, jak tady můžeme fungovat tím, dalo by se říct jako v uvozovkách, kmenovým způsobem, ale aplikovaným na ty naše podmínky. Mm-hmm. Jo, protože jako ten život, ty to víš, taky jsi byla u těch původních obyvatel, takže vlastně víš, jak to tam funguje a viděla jsi to a já třeba bych takhle žít nechtěla. Protože zase tam jako hodně, co jsem zažila já, tak tam dost jasně jsou jakoby rozdělený ty role. Jo, že prostě muž chodí na ten lov, postaví ten přístřešek, zaopatří to bezpečí nějak toho kmene. Jo? A ta žena prostě rodí děti, stará se o děti a vlastně třeba vaří a nějak jako pečuje o ten prostor. No a tam to funguje perfektně, protože tam jako nikdo se necpe do toho, ta žena se necpe do toho role toho muže a ten muž se necpe do té role té ženy a mají to prostě takhle jasně rozdělený a není to zpochybňovaný a funguje to. Ale my už takhle asi žít úplně nemůžeme, možná ani bychom nechtěli, nebo já třeba ne, aby to bylo jako takhle striktně vymezený, že prostě já teda jsem ta žena v domácnosti, rodím děti, starám se o děti, pečuji o domácnost. Někomu to může vyhovovat. Je to samozřejmě naprosto v pořádku, ale myslím si, že v dnešní době už jako spousta žen by tady tohle takovýmhle způsobem úplně žít nechtěla, protože třeba je taky baví chodit do práce, baví je mít nějakou ještě jinou náplň, než jenom být máma nebo pečovatelka jakoby o tu domácnost. Takže ale věřím tomu, že právě se to dá i v těch našich podmínkách udělat tak, aby to mohlo fungovat a zároveň, aby jsme mohli fungovat jako nějaká větší jednotka, než jenom ta izolovaná rodina. No tak ty nukleárne rodiny sú fakt strašne náročné na žitie. No. A zároveň, neviem, ako si to mala počas svojho detstva a svojho dospievania ty, ale to bolo presne to, čo som poznala. Proste keď bolo nejaké ako, čo by sme nazvali dneska nejaké ako komunitné stretnutie, niekde ako pri ohníku vonku, tak to boli proste niekoľko nukleárnych rodín, proste, ktoré žili v tej klasike mama, oco, jedno dieťa, druhé dieťa väčšinou. Tak proste sa ako stretli alebo sme sa proste stretávali vždycky ako v byte alebo v dome proste jednej z tých rodín a bola tam taká ako úplne vlastne ako pevne daná nejaká dynamika, ktorá ale vlastne držala veľmi pevne tie hranice tej nukleárnej rodiny. Že vy ste tu naozaj iba na návšteve. Proste, že to nebolo ako tak, že by tam trebárs tí dospelí sa navzájom trebárs ako starali o tie deti. Ako samozrejme, keď sa o tom rozprávam s mamou a keď trebárs ako ideme ako hlbšie do histórie, keď som bola úplne malinká, tak tam to fungovalo. Ale zase ma to dostáva k tomu, že to fungovalo medzi tými ženami. A že to je ako, že zase sa stretávali tie kamarátky s tými deťmi. A že proste, že tie ženy mi príde, ako by to mali proste
tak ako prerastené sme tým, proste tými svojimi kamarátstvami a tou potrebou byť spolu, že ani nukleárna rodina nás nezlomí. Ale určitě pro ty ženy to je možná ještě důležitější než pro ty muže, právě ve spojitosti s těma dětma. Mm-hmm. Jo, protože většinou žena je ta, která říkám, aspoň první třeba 2-3 roky, když to dítě je úplně malinký a tu matku potřebuje úplně nejvíc, tak žena je většinou ta, která s tím dítětem je a právě když je s ním sama, tak je to tak náročný. Je to tak náročný, nemáš prostě s kým třeba sdílet jenom nějaký z těch spousta věcí, které se v tvém životě děje, když se to dítě narodí. To je tak obrovská jako změna, tak velká intenzita všeho, že je prostě hodně důležitý to mít jenom s kým sdílet, s nějakou další ženou ideálně, že jo? Protože jako to jsou zrovna takové zkušenosti, které může vědět a může ti vlastně v tom nějak pomoct nebo nějak jenom aspoň to pochopit jenom další žena, která třeba tu zkušenost má taky. Takže jako jsou určitý témata v tom životě ženy, který může pochopit jenom žena. Určitě. A i vlastně nejenom témata spojený s tou naší biologií, ale i třeba my jako ženy jsme mnohem víc jakoby emoční bytosti než muži a často máme potřebu ty své emoce s někým sdílet, nějakým způsobem je jako, sdílet je prostě ano. A pochopit sami v sobě a třeba i právě s někým jiným a pak si často děláme z mužů ty kamarádky a jako chceme vlastně mluvit o tom s nima, ale to taky úplně není jako vždycky tak dobře, protože prostě muž je muž a žena je žena a nepochopí to. No a jako některé věci fakt jako nepochopí a není to špatně. Jo, není to tak, že by prostě muž byl nějaká zabedněná bytost a prostě tady nechápe nějaké moje pocity. Ale musí to být jako ťažké pre nich sa v tom vlastne zorientovať. Ja som si teraz spomenula na jednu našu kamarátku, zdravíme Lucku, ktorá spravila na základe svojho mesačného cyklu taký ako ťahačik pre svojho partnera, aby vedel, ako, v ktorej fáze sa nachádza a ako sa k nej má správať. Alebo niečo takéto to bolo. A príde mi to úplne výborné. Pretože ja byť vlastne v koži muža a dostať ako proste cyklickú ženu proste do jednej domácnosti, no já nevím. No to jasně, přesně, nevíš. A hlavně nikdo je na to ani nepřipravoval, nikdo je to nenaučil, protože to se neučí nikde ve školách. A jako doma taky většinou nedostaneš nějakou moc velkou nějaký návod na tady tohle. Buď od svého otce, anebo od svojí mámy. Jo? Ať už seš žena nebo muž, jo? Jakože to se prostě neučí nikde, bohužel zatím, nebo úplně minimálně. A věřím tomu, že to jako bude lepší a lepší a že i ta vzdělanost tady v tomhle ohledu se bude jako zvětšovat, protože je to hodně důležitý. A opravdu jako taky narážím často na to, že ten muž vlastně vůbec neví. Jakože procházíme vůbec nějakým cyklem, jo, to už možná jako tuší. Já si myslím, že tuší. Jako tuší. Nebudeme jich podceňovat. Nebudeme vás podceňovat, milí muži. Jo, však jasně. A to právě jako není vůbec tak, že bych chtěla tady někoho jako podceňovat. To spíš je fakt prostě o tom říkám, protože jako nikdo nás to nenaučil. Jako častokrát ani ženy pomalu neví, že prochází nějakým cyklem, jo. Jako oni si toho všimnou, že něco je jinak v tom měsíci, že se jinak trošku cítí, ale jako spousta žen tohle vůbec neřeší a vůbec jako nemají tohle uchopený, že tak já jsem vlastně cyklická bytost, to znamená procházím nějakýma fázema a v každé ty fázi se cítím a potřebuju trošku něco jiného. A jakože spousta žen vůbec tady tohle nevnímají a nerespektujou a neřídí se ani podle toho. Jo? Spíš třeba častokrát to naopak nějak potlačujou různýma látkama a nebo tomu prostě jenom nevěnujou pozornost. No. Což samozřejmě se taky dá, můžeme tomu nevěnovat pozornost, ale jakoby ty tím cyklem procházíš tak i tak. Ať už si to uvědomuješ nebo ne a ten cyklus tě nějakým způsobem ovlivňuje, ať už si to uvědomuješ nebo ne, takže určitě je mnohem moudřejší to začít vnímat, pochopit to a jako ladit se podle toho. No ako je to pravda, ja som zrovna mala nedávno nejakú depresiu
ako nemala som depresiu, mala som proste takú tú depku. Bolo mi smutno. A teraz ja som ako sedela doma, jak taký smutný dubáčik, proste nič mi nedávalo zmysel. Vravím si, tak ja neviem, ja to asi ukončím. A potom ma napadlo, tak ja sa teda pozriem do toho menštruačného kalendára. No samozrejme, že som mala PMS. No. Takže ako, myslím si, že veľa otázok ako v živote žije na toho, čo sa aj zrovna ako deje, by tam našla naozaj v tom menštruačnom kalendári veľa odpovedí. Hele, rozhodně jako já prostě vnímám na sobě opravdu obrovský rozdíl, když jsem v takový přesně tý jako premenstruační fázi. Nejnáročnější jsou samozřejmě vždycky takový ty dny těsně před tím. A pak, když to skončí a vlastně přijde taková ta jako dynamická fáze toho cyklu, tak to je tak obrovský rozdíl. Jo? Ať už se jedná o můj jako level vitality a energie, nebo o to, jakým způsobem já jsem schopná jaká moje nervová soustava, jakou má toleranci třeba ke stresu nebo k nějakému vypětí. To je prostě obrovský rozdíl. Jakože před menstruací je moje tolerance ke stresu jako opravdu minimální. A to samozřejmě, když máš děti, tak jako často velice náročný, ale když to třeba ví ten partner a máš tu podporu v tom partnerovi a vlastně už takhle jste třeba dohodnutý, že hele, dívej, prostě já jako fakt pár dní před menstruací jako potřebuju opravdu mít mnohem víc klidu, mnohem víc času pro sebe a mnohem větší prostor se jako sama zazdrojovat, abych potom mohla vůbec být schopná tady být pro vás. A ten partner je nějak vnímavý a nějak to jako dokáže zpracovat tu informaci, tak samozřejmě jako uděláte maximum pro to, aby si tohle mohla si dopřát, aby si tohle mohla mít. Jo? Ne vždycky ty podmínky jsou ideální, ne vždycky to jde, aby si prostě na týden někam odjela. To jako vlastně jde skoro, opravdu to nejde skoro nikdy, jo? Nebo prostě jako fakt minimálně. Ale vždycky se dá udělat aspoň něco. Vždycky tě může podpořit a ty se můžeš podpořit aspoň nějak minimálně. Může prostě víc brát třeba děti ven, míň pracovat v tom čase a být víc s rodinou. No tak počkaj, tak poďme to nějak rozdělit do těch fáz a poďme tam vymyslet nějaký praktický nějakou praktickou príručku. Taký Vreckový kodex, ako na ženu v cykle. Ako na ženu v cykle. Tyjo, tak to víš, to jsme si mohli vzít to ľudský kolečko. No právě, to potom to můžeme porovnat. No, tak jako ten cyklus je rozdělený do 4 fází. A každá ta fáze má nějaký své specifika. A když se to tak jako, když se podíváš na tu ženu jako na cyklickou bytost a podíváš se i třeba na přírodu, jak funguje jenom jako příroda, tak příroda je úplně stejně cyklická jako žena. Vlastně žena je taková zhmotněná příroda, dalo by se říct. No a i ta příroda prochází těma fázema, takže ani kdyby jsme teďka se nedívali na přímo menstruační cyklus, ale jenom na ten cyklus přírody, který se točí taky vlastně minimálně v našich podmínkách v těch 4 fázích, ve 4 ročních obdobích, tak máš jaro, léto, podzim a zima. A i ta menstruační fáze v podstatě je jakoby hodně podobná těm fázím ty přírody toho cyklu. Takže to jaro, to je taková ta fáze po té menstruaci, kdy že jo, narůstá ta energie po té zimě, kdy jako byla taková jako dlouhá pauza, takový odpočinek, takový útlum, tak najednou ti roste ta energie, všechno začíná být krásně zelený, je tam v tom taková svěžest, taková jakoby mladost, taková čerstvost. No a i ta žena se takhle cítí. Je to takový jaro toho cyklu, že jako fakt máš prostě víc chuť něco objevovat, víc chuť jít ven tou pozorností, víc se třeba scházet s lidma, začínat nějaký nový projekty a tak dále. No a to je samozřejmě fáze, která většině, ať už žen nebo i mužům, jako je příjemná. Ano. Prostě jaro je krásný, že jo? Všechno kvete, všechno krásně voní, všechno je prostě růžový, vykvetlý, nádherný třešňový vykvetlej strom. No a pak je léto
To je ta ovulační fáze, taková ta fáze ty největší plodnosti, ty největší šťavnatosti, největší hojnosti v tom životě, kdy jako všechno prostě najednou z těch nádherných růžových kvítků se promění na to ovoce šťavnatý a prostě můžeš si ho jenom vychutnávat a že samozřejmě žena je plodná v té době nejplodnější, takže je i tam prostě mnohem větší chuť na milování, na nějakou intimitu, na nějaké zbližování. A to je taky taková ta velmi příjemná fáze. Se do toho tak potmehucky usmíváš, to si myslím, že je také velmi příznačné pro tuto fázu. No, takže myslím si, že v tady těchto prvních dvou jako dynamičtějších fázích, to jaro, léto, je to prostě o tom, že ta žena nepotřebuje ona nějakou jakoby zvýšenou pozornost, zvýšenou péči ve smyslu toho, že by potřebovala jako ulehčovat, spíš jakoby má mnohem víc chuť ona dávat do toho prostoru ven, protože má z čeho. Sama přirozeně v těch fázích se cítí jako zazdrojovaně, takže ona jako v této fázi má mnohem víc z čeho dávat. A spíš pak třeba je dobrý tady tyhle právě fáze jako využít k nějaký jako hlubší intimitě, hlubšímu zbližování, samozřejmě plození dětí a nějakým jako dynamičtějším aktivitám. No a pak přichází ta fáze toho podzimu, ta třetí, kdy v tom ženském cyklu to můžeme přirovnat k takový té premenstruační fázi právě. No a ten podzim, když se podíváme na přírodu, tak taky schazuje to listí, stahuje tu energii ke kořenům, spíš se jako ubírá dovnitř ta energie než ven. A i ta žena má mnohem větší potřebu odpočívat, mnohem víc potřebuje se věnovat sobě, zazdrojovávat sebe, než tu energii právě dávat ven. Víc jako je dobrý v téhle fázi opravdu si dát ten prostor a počítat s tím, že to přijde a udělat maximum pro to, aby se ta žena cítila prostě bezpečně, podpořeně, zazdrojovaně, ideálně jí jako nějak jako opravdu dát ten prostor k tomu, aby se ona mohla postarat sama o sebe, tak jak potřebuje, protože ženy často ani nepotřebují, aby se o ně někdo staral, ale spíš potřebují ten prostor, aby mohli sami se postarat o sebe. Mm-hmm. Takže v téhle fázi je to prostě úplně přirozený. Jo? A to je samozřejmě ta fáze, která není zas tak v oblibě, často, ať už u žen nebo u mužů, ale taky je to jako, dalo by se říct v uvozovkách blbost to takhle brát, protože to je prostě naprosto přirozený. To je jako kdyby jsme nechtěli, aby začal podzim. A chtěli bychom, jako, aby to bylo nekonečný léto. Jo? Samozřejmě, ano, ta představa, že jo, pořád prostě fiesta, léto, krása, tohle. Je super, ale jako je to taková hodně naivní představa. Prostě takhle to v tom cyklu nefunguje. Takže i ten podzim je jako v té fázi, když se podíváme pak na ty cykly toho života, tak je takový jako stáří. Je to takový to už usebrání, takový to, že se podíváš teda na to, co si na tom jaře zasel, v tom létě si to zalíval a vychutnával si ty šťavnatý plody a na ten podzim to prostě jako sklidíš, nějak zakonzervuješ a jako cítíš vděčnost prostě za to, za tu dynamickou zase fázi toho života. Ale už je jako na čase víc jít dovnitř, víc jít do toho klidu, víc jít do toho odpočinku. No a ta menstruační fáze, tak to je taková smrt v tom cyklu toho roku, anebo v cyklu roku taková zima a v cyklu života taková smrt. Takže vlastně, že jo, i to plodný vajíčko, který jako nebylo oplodněný, tak prostě vychází ven, umírá s každou tou menstruací. A ta žena prostě přirozeně potřebuje mnohem víc odpočívat, má mnohem menší toleranci na nějaký stres, na nějaký tlak, spíš jako ve chvíli, kdy je to na ní vyvíjený, tak velice rychle třeba je podrážděná a velice rychle
je vyčerpaná, je unavená, když si to třeba nemůže dát, ten odpočinek. Takže je dobrý tady tohleto taky opečovat a prostě dát jí ten prostor k tomu, aby mohla odpočívat. A ve chvíli, kdy my si tohle opečujeme, jako ženy v první řadě vůbec, protože jako nikdo jiný to za nás neudělá, my to potřebujeme začít vnímat a začít to u sebe respektovat a pak to třeba komunikovat se svým okolím. Tak ve chvíli, kdy si tady tohle dáme, tak jako uvidíme, že najednou už to není jako náročná fáze. Najednou už to nemusí být jako něco špatného, ale najednou je to úplně přirozená součást toho cyklu, která když je dostatečně uznaná a opečovaná, tak je vlastně nádherná. Tak jako při menstruaci můžou přicházet různé inspirace, které v jiných fázích třeba by nepřišly. Je tam taková velká hloubka v tom celém, jo? Celkově v těch méně dynamických fázích, v tom podzimu a v té zimě, je to mnohem víc o tom vnitřním světě, než o tom vnějším. Je to jako mnohem víc o fakt takovým jako hloubání si vevnitř, nacházení jako toho světla, toho plamene, toho tepla uvnitř sama sebe. A jsou taky hluboké fáze, které jako bohužel v dnešním světě nejsou třeba často tak opěvovaný a oslavovaný, protože to není taková ta evidentní krása, jako třeba to jaro a to léto, ale je to zase úplně jiný druh krásy, to stáří a ta smrt, která vlastně, když tam nejsme v tom odporu a začneme to fakt respektovat a ctít v sobě, tak zase nám to dává úplně něco jiného, úplně jiný kvality. Tak zase, keď sa pozrieš ako na ten na to kolo života a trebárs na ten archetyp starený. A keď sa pozrieš trebárs ako na nejaké tie role babičiek ako v našom živote, tak to sú ľudia, s ktorými nám je strašne dobre. Akurát s nimi musíme úplne inak hovoriť a nájdeme u nich úplne niečo iné, než čo zrovna v tej našej životnej fáze proste potrebujeme. Že my sme, dajme tomu, ako teraz v nejakom tom plodnom veku, tak ako samozrejme, že máme proste iné tie životné potreby ako proste ženy o generáciu staršie alebo ešte o generáciu staršie. Ale ako neznamená to, že že od týchto žien ako sa nemáme čo naučiť, alebo že by nám skutočne ako s nimi nemohlo byť ako hrozně dobré. No 100%. A když se to tak vezmeš, tak to taky v dnešní době dost chybí. Ten kontakt vlastně s tou starší generací, že jo? Protože jako právě tím, že teď už žijeme jako ta izolovaná rodina a nežijeme už s těma prarodičema často, jako opravdu to už je fakt jako vzácný. Když ta rodina žije ještě s těma dalšíma generacema, tak my jsme, jako často taky ty starý už jsou někam třeba odsunutý, jo, a už jako nejsou tolik vnímaný, tak vlastně i tady ta kvalita toho stáří anebo i té smrti je vlastně něco jako dost tabuizovaného v tom našem světě, že jo, není to prostě moc oslavovaný, spíš naopak je to jakoby něco, co je potřeba jako odsunout. No, takže to je jako vlastně skvělá paralela, že jo, ať už se na to podíváme takhle, jak se třeba my jako společnost chováme ke starým lidem a jak bereme smrt a taky jak bereme i vlastně tady tyhle fáze toho cyklu, no. No. Taky je to vlastně něco, i když se podíváš přesně jako, no ty vole, mám PMS, nebo ježiš, ona má zase PMS, prostě, ježiš, ona má zase ty krámy, prostě. Jako je to brané jako něco negativního vlastně často. No jasné, žiadny červený stán a prostě, no vôbec. Ako jasné, no. A pritom, keď sme sa veľakrát ako bavili trebárs o tých ženských kruhoch a kto by mal viesť ženské kruhy, ja neviem, či sme sa o tom bavili zrovna my dve, alebo možno s inými kamarátkami, o tom, že bože, to by bolo super, keby to viedli babičky. A to tuto ako vlastne ako moc není, no. No, není. A to je zase, je to něco, co v těch kmenech je. Co v těch kmenech jako je, protože tam prostě žijou všichni dohromady. Staří, mladí, malí děti, všichni dohromady tam spolu žijou a fungují jako jedna jednotka a naopak ty staří tam jsou velice jako respektováni a ceněni právě pro tu moudrost a pro ty zkušenosti, které ty mladí prostě nemají. Je to tak. Tak vlastne Klinika Now, pre ktorú vzniká tento podcast, tak si zaklada na tom, že tá starostlivosť o ženu musí byť celostná, musí byť holistická. A mne vlastne stále viac
začína zapadať do tej skladačky to, že súčasťou toho holistického prístupu je tá ženská spolupatričnosť a jednak ako nejaké prijatie proste takých ako ženských, takých tých rídzo ženských kvalít, skutočne ako to prijatie toho, že sme ženy, sme také, aké sme, že my sme sa tu ako bavili práve o tom, že proste, že k tým ženám ako patria také stereotypy, ako no, ženy si proste lakujú nechty a klebetia a muži tam v papučiach pozerajú Ligu majstrov a podobne. A ako vnímaš trebárs prijatie toho ženstva a vlastne možno aj to, ako sa to odráža na tvojom vlastnom zdraví? Mm-hmm. No, určitě to je jako hodně důležitý a je k tomu právě hodně podle mě důležitý to pochopení, jak ta žena funguje. Právě to, o čem jsme se bavili, že je to prostě cyklická bytost, ne stejně jak muž, který je jako mnohem víc lineární a má to prožívání jako hodně během toho měsíce třeba podobný, tak u nás se to pořád mění. Takže jako dívat se na to takhle a taky přijmout to, že jsme mnohem víc jako emocionální bytosti, takže potřebujeme mnohem víc kultivovat takovou jako intimitu, ale ne ve smyslu jako nějakého jako fyzického projevu, ale právě toho emocionálního. Takže a taky, co k tomu mě napadá, je hodně důležitý, je to, že prostě v tom dnešním světě jsou na ženy vyvíjeny jako obrovský nároky. A je takový jako velký tlak na to, co by ta žena měla dělat, neměla dělat, jak by měla vypadat, jak by neměla vypadat, jak se má chovat, nemá chovat. A tam je podle mě obrovský důležitý, abychom vlastně přestali jako nad tímhle s tím takhle přemýšlet, ne jako společnost, protože ta společnost je jenom jako odraz toho, jak to mají ty jednotlivci. Ale je to opravdu na každém z nás, abych já jako žena opravdu převzala zodpovědnost sama za svoje prožívání a za svůj well-being v tom smyslu, že úplně jako odbourat tady ty stereotypy. I třeba ty, co máme z rodiny, co máme z naší kultury, jo, protože na to všechno se jako nabalujou nějaké přesvědčení, nějaký dogmata, něco, co by si měla splňovat. A je prostě za mě ohromně důležitý a mě určitě to v životě jako nesmírně pomohlo, je vlastně přestat tady tohle řešit a fakt se jako naladit na to, kdo já jsem, jako úplně v té největší čistotě, v té jako bytostné rovině. Protože taky, když jsme se sem narodili jako miminka, tak jsme neměli tady tyhle přesvědčení. Neměli jsme tady Neměli jsme tady tyhle myšlenkové konstrukty, který jako nám říkají teda, kdo jsem a na základě kterých my jsme si vybudovali tu svoji identitu. A taky jsme jako miminka žili. A naopak to naše prožívání bylo mnohem čistší. Takže určitě to není tak, že bez té identity se nedá žít. Jakože miminka jsou toho jasným důkazem, že dá se bez toho žít. A spíš jako mám pocit, že je to teďka mnohem víc o tom právě začít jako rozpoznávat tady tu rovinu, ty naší mysli, která nám pořád předhazuje, co bychom měli, kdo jsme, kdo nejsme a tak dále. Začít to fakt jako rozpoznávat sama v sobě a nenaskakovat na to. Vůbec na to nenaskakovat, což samozřejmě na začátku vyžaduje nějaký trénink, ale ve chvíli, kdy my na to nenaskočíme, tak jako vlastně zůstává jenom fakt čistý plátno a nějaká mnohem hlubší jako moudrost, hlubší intuice, hlubší vedení a nějaký instinkty, který jako nám vlastně říkají, co je pro nás správně a co ne a neustále to k nám mluví a je to tam, prostě je to tam. Často je to teda pod velkým nánosem právě těch všech přesvědčení, ale co jako vnímám čím dál tím víc jako úplně esenciální a to neplatí jenom pro ženy, platí to samozřejmě i pro muže, tak právě ladit se tady na tuhle mnohem hlubší vrstvu sama sebe. A pak už v podstatě tam už jako
spousta otázek a spousta věcí odpadá, protože najednou je tam jenom ten pocit toho bezpečí, je tam pocit klidu, míru a pokud ne, tak tam je vlastně, když se opravdu naladíme do tohohle prostoru, tak je tam velmi jasný vedení k tomu, co teda je potřeba udělat, aby se to třeba narovnalo do toho přirozeného stavu. No ako si hovorila o tej identite a o tých miminkách, tak to mi tam ako fakt ako hlboko ako zaťukalo niekde na tú hlavu, že skutočne ako to miminko tam nemá nejakú ako mozg, nejakým tým tou svojou myslou vytvorenú identitu, že ja neviem, ja som miminko, ja nosím proste modré dupačky, ja mám toto a toto, ale že tam skutočne ako má tie inštinkty a má tam proste tie pocity, za ktorými ho tie inštinkty ženú, ako bezpečie, maminka a tak. Tak to je ako pravda. Ako, vieš si predstaviť, ako by si sa cítila ako bez tej svojej identity, ktorú si ako vytvorila ako v tom živote? Dokážeš sa do toho dostať? Ako do tohto? Dokážu a měla jsem i jako období ve svém životě, kdy jsem v tom fakt spočívala i delší dobu, jako třeba několik měsíců. A proto díky těmhle zkušenostem vím, že to jde a vím, že to je jako úplně mnohem lepší a mnohem snadnější než ten život právě v té hrozně omezené identitě. Jako ta identita nás vlastně strašně limituje a my ji v podstatě, já nechci říct, jako, že nepotřebujeme, protože samozřejmě jako jsou situace, jdeš na letiště, vytáhneš prostě pás, jako dobrý, máš tam nějakou identitu, jo. Ale já teďka se bavím jako opravdu o tom ladění se do toho přirozeného stavu bytí a ve chvíli, kdy my se naladíme do tohohle přirozeného stavu bytí, tak právě není podle mě vůbec možný být přesně v nějaký depresi nebo být jako v nějaký úzkosti. Já mám pocit, že vlastně fakt bych klidně si troufla říct, že 90%, možná i víc, jakože nechci to říkat jako úplně takhle jakože je to, ale jako fakt chci říct, že skoro 100% našich problémů si vytváříme všechno tady, no. No tak jasné, pretože ty s niečím ako prídeš a tá myseľ ti na to hneď ako odpovie a rovno položí ako ďalšiu otázku. No. A v podstate ako s tou identitou potom my sa skutočne ako zatvárame do vlastnej klietky, ktorú sme si ako sami vytvorili. No, přesně. A my tomu sami věříme a pak, když tomu jako uvěříš nějaký ty myšlence, tak ona se může propsat i klidně do té fyzické reality a můžeš třeba onemocnět z toho. O tomto sme sa dosť bavili v 5. diele Naucastu s Lenkou Plecháčkovou, vlastne o tom, ako sa potom tieto rôzne vzorce, ktoré človek ako nazbiera počas života, ako sa vlastne potom v tom tele ako pretavujú do rôznych útvarov, do rôznych ložisk. Takže ako je to tak, ako v podstate ako v rôznych prístupoch, v rôznych kultúrách, v rôznych školách, ako je toto pomenované zase různými způsoby. Přesně tak a třeba v ajurvédě vlastně, když teď jsem se na to vzpomněla, tak tam je to taky pojmenovaný. Tam je vlastně řečený, že všechny nemoci vznikají z nesprávně použité mysli. No, jako je to fakt tak. Je to vlastně ve finále takhle jednoduchý. A pak samozřejmě ta jako v uvozovkách cesta k tomu uzdravení je právě jako rozpoznávat, kdy ty myšlenky, že jo, kdy já sama na to naskakuju, protože to není jako, že něco by mě ovládalo. Jako nic zvenku tě vlastně nemůže ovládat, dokud ty tomu sama nedáš to svolení. Ale my už často jsme tak moc v té hypnóze, že už je to pro nás tak přirozený stav bytí, že my už ani nevíme, jaký to je, když to tam není. My už si jako nepamatujeme, jaký to je být vlastně v tom přirozeném nastavení. A ve chvíli, kdy to jenom ochutnáme a jenom to prožijeme, i kdyby třeba jenom na chvíli, tak najednou úplně jasně, bez nejmenší pochybnosti víš, že aha, tak tohle ono. To je to jediný, co se po nás tady chce.
keď už sme načrtli trošku ten východný prístup tej ajurvédy, ja som chcela trochu premostiť zase do inej oblasti, ktorá ale samozrejme súvisí tiež akoby s tým zdravím úplne ako úzko. A to je vlastne jeden tantrický prístup, ku ktorému som sa ako dostala na jednom workshope. A to je, že vlastne, že ženy, to vzájomné ženské spolubytie, treba ženský dotyk, ale nie na sexuálnej rovine, proste iba ženský prítomný dotyk, tá ženská skutočne ako vedomá prítomnosť vlastne posilňuje a znásobuje tú ženskú erotickú energiu. A vlastne hneď ako v zápätí na to povedali, že ale u mužov to takto nefunguje. Že preto je pre ženy vlastne akoby tak prirodzené a vyživujúce a dôležité to, aby vlastne boli spolu, aby si česali tie vlasy, aby si proste dali tú masáž alebo čokoľvek. A vlastne, že u mužov to takto ako to dosycovanie nefunguje. Tak máš nejakú takúto skúsenosť? Jo, určitě mám. Takovou energetickou výmenou. 100%, no. A bych řekla, že to je jako hodně daný tím, když se podíváš na ten jako mužský princip v úplně té nejsurovější formě nebo v takový té nejvíc esenciální formě, tak mužský princip je vlastně jako čistý vědomí, neprojevený. Bez formy, bez začátku, bez konce, prostě jenom vědomí. A ten ženský princip, to je právě to projevený, ta tvorba, ten život, ta příroda vlastně, tady tohle to všechno, co prostě roste, kvete, rodí se, obnovuje neustále, prostě ten život si vždycky najde cestu, že? No a právě proto my jako ženy vlastně jsme jako takovým stělesněním tady téhle životní síly a tady téhle jako i vlastně sexuální, erotické síly, protože to je vlastně životní síla. A takže my jako by tady tohle si můžeme klidně předávat mezi sebou. A můžeme to předávat a právě potom i těm mužům a zvát je do tohohle z toho a udržovat ten život pořád naživu. Ale i právě žena s ženou klidně tady tohle to může prožívat jakoby nesexuální formou, opravdu jenom skrze právě nějaký dotyk nebo nějaký opečování nebo jenom skrze slova. Vlastně pořád dochází k téhle výměně, ale muž vlastně vzhledem k tomu, že on jakoby nedisponuje tady touhle s tou, jako ta mužská esence je vlastně prázdná. Žena je ta, co to naplňuje. A to jako neznamená, že něco by bylo víc nebo míň. Je to prostě naprosto komplementární a úplně se to doplňuje tak, aby prostě mohla neustále být ta kontinuita toho života možná. Ale jako prázdnota s prázdnotou se jako by nevymění tady tu esenci. Ako by ma zaujímalo, ako by vyzeral svet, keby boli na svete iba muži a keby boli na svete iba ženy. Já jsem nedávno viděla video a to mě jako v něčem fakt hodně jako zasáhlo a úplně jsem si říkala a chci jenom tady jako dopředu říct, já miluju muže, jo, fakt miluju muže, prostě já bych v životě nechtěla žít. A já se potom podpisujem, ano. Já třeba bych nechtěla žít ve světě, kde nejsou muži, ale zároveň viděla jsem takový video, kde právě někdo se ptal na ulici lidí a ptali se nejdřív žen, jestli si umí představit žít ve světě, kde jsou jenom ženy. A vlastně každá ta žena řekla, jo, jasně, plně, to jasný, hned, jasný prostě. A pak se vlastně ptali na ulici mužů, jestli si umí představit žít ve světě, kde by byli jenom muži. A každý ten muž řekl, ne, se úplně zbláznil na to vůbec. Na toto by sme mohli dať ešte anketu z Českého rybníčka. Čo na to naši posluchači? No a mně to přišlo jako dost zajímavý vlastně. No to hej. Ako ja som veľakrát s kamarátkami sme tak srandovali, že ako keď proste operovali sme teda ako s takou premisou, že proste ženy sa dožijú dlhšie, takže keď všetky obdobieme.
tak si kúpime proste nejaký ako veľký zámok, palác alebo čokoľvek vilu. A tam sa proste ako všetky nasťahujeme a budeme spolu žiť. A vlastne mi to nepríde ako taký blbý nápad. Podľa mňa by sa tam ako žilo super. Predstav si takú partu Já si myslím, že by se tam žilo super. Že hej? Jo, podle mě by se tam žilo super, ale pořád tam v sobě jako právě mám tu obrovskou touhu objevovat i ten mužský svět a tady tohle jakože já to prostě miluju, já to mám ráda, ale jako to neznamená, že si to neumím představit bez toho a umím a myslím, že by to bylo taky super. No, ako na nejakú dobu asi. Ale potom zase ako tam vnímam ako tie mužské kvality, bez ktorých sa ako fakt žije strašne ťažko. No, ako keď si predstavím trebárs akoby to súžitie toho muža a ženy, ako ten chlap proste, ktorý postaví ten dom a tá žena, ktorá ho proste ako nadekoruje, naplní ho tým životom. Tak ako neviem, ako by to dopadlo, keby ten dom mám postaviť. No, právě. Alebo s partiou kamoši. To by vyzeralo. Přesně, to by vyzeralo. Já úplně miluju prostě pozorovat muže jako přesně při nějaký tvorbě nebo při nějaký práci, nebo když přesně takhle nějaký projekt mají, něco budujou, něco stavějí, jsou v té své esenci, tak mě to prostě miluju. Už jenom se na to dívat, je to nádherný. Ale určitě i tady tohle, o čem jsme se bavili a to, co třeba i na základě toho videa mi vyplývá, o kterým jsem mluvila, je, že OK, ale tak když se podíváme teda na ženu jako na takového reprezentanta té přírody, protože vlastně příroda je žena, žena je příroda. Ano. A tak proč teda ty ženy vlastně si umí představit být, už jako nebýt s těma mužema, tak je to možná proto, že celkově jako společnost jsme se fakt vlastně k té přírodě ani k těm ženám často nechováme moc hezky. No to vôbec, s tým sa počíta ako proste so samozrejmosťou. No. Ja som teraz práve videla na Instagrame, bolo to u jednej političky, u Vladimíry Marcinko. Zdieľala tam takú ako štatistiku, nejakú ako percentuálnu vlastne koľko percent ľudí vlastní nejaký svetový kapitál, potom, no skrátka, je to možno ako potom nás dielam v nejakom detaile tej epizódy, ale vlastne z toho vyplývalo, že keď sa pozrieš na tie tvrdé čísla, tak tie ženy z toho vychádzajú ako hrozne nevýhodne oproti mužom. A keď si vezmeš, že proste nejaké menšinové percento žien, dajme tomu, sa má lepšie ako muži, lenže 100% žien alebo teda 100% žien je matkami 100% svetovej populácie. Čo samozrejme muži by nemohli namietať, že oni sú zase ako otcovia 100% populácie, ale tam skutočne ako to znevýhodnenie také nie je a mne z toho ako veľakrát skutočne smutno, keď vidím, ako si ženy musia vlastne ako vydobíjať to svoje miesto na tom svete a ísť vlastne akoby proti tým ženským kvalitám. Alebo jasné, každá žena to má namixované ako trošku inak, ale vlastne, a to som sa ťa chcela spýtať, aký máš na to názor a či si sa s tým trebárs stretla, ale mne príde, že sa častokrát, alebo čoraz častejšie stretávam s tým, že samotné ženy ako sa stávajú celkom ostro ako k tým ženským kvalitám. Že, ako, že to ako trošičku ako možno aj ako zosmiešňujú. Jo, určitě ta tendence tady v té společnosti je. Pri děti. Určitě, no tak jako takový ten pořád se tlačí na ten výkon, na tu produktivitu, na to být co nejvíc, nejrychlejší, nejhezčí, nejlepší, nejúspěšnější, nejvíc. Jo, a to je právě ten, zase, když se podíváme, hrozně jakoby dobrá paralela k tomu vztahu, který máme k přírodě, k zemi. Vydolovat z toho, co se dá. Vytěžit z toho, co se dá. Jo? To je opravdu přístup nějakého prostě pubertálního dítěte, možná ještě míň v tom vývoji, když se to vezmeš, jako když se podíváš teda na naši úroveň vědomí jako společnosti, vytěžit, co se dá a vlastně nic nevrácet zpátky. Jo? Už se na tom vůbec nemyslí, ne? My jenom pořád si bereme. No a i spousta žen tady v tomhletom funguje, v tomhletom je, to není jenom jako otázka mužů a je to prostě nemocný. Je to tak odkleněný od té přirozenosti, že je jako
fakt jenom otázka času, kdy tady tohle se zbortí, no, a se zhroutí, ať už na osobní úrovni v rámci nějaké nemoci, nebo v rámci nemoci, ať už fyzický nebo psychický, že jo, já pokud jako žena budu neustále jenom vytěžovat svoje tělo a svůj systém k tomu, abych měla největší výkon, abych prostě byla ve všem nejlepší, perfektní a dokonalá, to je vytěžování. A pokud já jako žena tady tohle sama sobě způsobuju, tak prostě dřív nebo později narazím. Přijde nějaký breakdown, přijde nějaká nemoc, přijde něco, co mě zastaví. Ale i v rámci té společnosti to takhle je. My jako lidi jako bude muset přijít nějaký breakdown, možná ještě pár let takhle bude moc fungovat, možná pár desítek let, možná pár stovek let, já nevím. Ale každopádně jako přijde moment, kdy už to prostě nepůjde. A už jako nějaký varování samozřejmě chodí a přichází pořád, ale pořád ještě to asi není dost na to, abychom změnili to chování. No. Ale zároveň pořád mě to vede k tomu, že pokud něco chceme měnit na kolektivní úrovni, tak je vždycky potřeba se podívat, jak to mám já. Kde já sama vytěžuju sama sebe. Kde já sama ještě dovoluju třeba, aby se mnou nebylo zacházeno tak, jak si zasloužím. Nebo kde já sama nerespektuju své hranice, kde já sama jdu přes svoji kapacitu. Jako my jako ženy jsme v tomhle expertky, že jo? Oni nám sa pomaličky vyčerpáva čas. Ale v súvislosti s tým, čo sme si teraz hovorili a v súvislosti s tým, ty si o tom totiž točila jedno hrozne pekné video, pri ktorom som mala fakt taký aha moment, že tak ja tu teraz ako čakám skutočne nejakého princa na bielom koni, alebo čakám, že ja neviem, že spoločnosť ako si všimne proste to, čo potrebujem, alebo ja neviem, niekto zvonku si skrátka všimne, čo mi chýba a dá mi to. A skutočne mi ako došlo na tom videu, tam si hovorila práve, že ako pokiaľ si to nedáš ty, tak nemôžeš čakať, že ti to dá niekto iný. A ty máš vlastne malú dceru a chcela by som sa ťa ako na záver vlastne spýtať, čo by si poradila Alme do života. Jo, co bych poradila Almě? No, poradila bych jí určitě, aby nestratila právě tady tu svoji esenci toho čistého bytí, kterou má jako dítě a kterou my máme tak často tendenci zapomenout právě s tím vším, co si na sebe nahrabeme, nabalíme, co na nás nalepí ty rodiče a ta škola a ta společnost. Takže aby vlastně dokázala tyhle nástrahy jakoby rozpoznávat a zachovat si to čistý bytí, protože to čistý bytí už je úplně perfektní a je vlastně úplně kompletní a nic jiného se tady po nás podle mě nechce. Podle mě se po nás tady chce jenom, abychom opravdu tady byli, stělesňovali, když se na to podívám ještě z pohledu toho, že člověk je jako kdyby nějaký most mezi tím zvířecím úplně světem, tou fakt jako hrubou hmotou a animálností a nějakým božstvím, tak abychom nechávali průchod tomu božskému, co se tady chce projevit v té hmotě a nepletli do toho moc tu naši identitu a tu naši osobnost. Protože vždycky, když jsem tady tohle ve svém životě udělala, ať už v jakýkoliv erotický interakci, v jakýkoliv komunikaci, v čemkoliv, když jsem nechala skrze sebe proudit to božství, tak vždycky se to všechno stalo úplně tím nejlepším způsobem pro mě a pro všechny zúčastněny. Takže to je jenom ještě dořeknu, že to je jediný, co bych jí poradila, aby vlastně zůstala tady v tom, v čem je a užívala si tu jízdu, která jako takhle uteče. Je to tak, utečie to strašne rýchlo. Toto sa mi moc páčilo, že vlastne keď my ako dáme tú svoju identitu ako na ten oltár božstva, ako tú obetinu, tak ako čo tým uctievame?
Skutočne sa tým ako ukláňame tomu božskému v nás, tomu vyššiemu princípu. Tak to bolo moc pekné. Tak Monia, ti ďakujem. Utieklo to ako voda. Tiež to bola jízda. Takže ja moc ďakujem za všetky podnetné poznámky a tvoje názory vlastne k tej téme ženstva, ženských priateľstiev, ženského spolu nažívania a vzťahovania sa. A prajem nám všetkým, aby tie naše ženské kamarátstva a vzťahy kvitli. Taky si to moc přeju. Je to pak všechno mnohem jednodušší. Je, že? Tak ja vám prajem krásny posluch a ak sa vám epizóda páčila, tak ju môžete odporúčiť práve treba svojej kamarátke alebo mamine, babičke atď. A pre viac epizód, obsahu a dajme tomu ďalšieho druhu informácií sledujte Naukast a kliniku Nau na Instagrame a ďalších sieťach. Tak pekný deň. Dovidenia. Ahoj.